Zdravíčku, takže máme další videjku. Dneska opět s Rátem a já jsem se rozmýšlel, co na něm budu dělat. Vzhledem k tomu, že to video s tím turbem jsem ještě neviděl, takže jakoby teď momentálně ještě furt nevím, co tam konkrétně je za komentáře, jestli vůbec nějaké budou, nevím. A já jsem si rozmyslel, že asi to vypadá, že sundám celý předek, protože já jsem si říkal, že bych teoreticky, asi když už to turbo budu dělat, takže bych udělal rovnou možná asi celý vedení. Ale dělali bychom si to samozřejmě v dalším videu, ale dneska si sundáme předek a budeme zjišťovat co a jak dál. Takže sundáme světla, sundáme chladiče, sundáme chladičovou stěnu, posundávají si ty různé věci kolem, co potřebuju a výsledek vám pak ukážu a pak si řekneme, co bude dál. Tak, máme teda sundaný předek, takže musím říct, že je tady mnohem větší přístup, jo? Musím říct, že je to úplně super. No a co je výhoda, že tady, když se koukám na to servo, tak tady vede takhle hadice, trubka, rovnou k tomuhle, k tomu čerpadlu. Z toho čerpadla to vede pak tady, kam si, do řitě. No, hoši. Jo, dobrý. Tady to vede takhle sem a dozadu. Což znamená, že by teoreticky byla i možná výhoda, protože to vypadá, že to vede tady pod ABSkem a směrem dovnitř. Takže ty trubky by s těma hadicema mohly jít eventuálně dobře ven. No a co já jsem se teda nějakým způsobem rozmýšlel prozatím, tak že asi to vidím tak, že asi aj vytáhnu motor, protože z jednoho prostého důvodu. Abych měl lepší přístup na turbo, když ho budu dávat zpátky, tak už by se tam dalo rovnou ze všem všudy. Za druhé, já jsem se díval, že tady toto je jeden silen blok motoru. Další problém je vlastně, že tady vlastně, jestli vidíte tady ten šroub vzadu, tak tohle je druhý silen blok motoru. A třetí je pod turbem. Nevím, jestli ho uvidíme odsaď. A třetí je tamhle nátem, zatím, jestli ho vidíte za tou kladkou, tak tam je třetí. Takže je to blbý, že já jsem si totiž myslel původně, že ten silen blok bude tady a vlastně tady, jak je to na to ledu, ale bohužel je to úplně jinačí systém, takže takže to vypadá, že to vlastně drží nápravnice plus tady tahle ta příčka. Což ještě tady koukám, to si všimne taky. Podívejte se, jo, no to moc není vidět, jo, ale když to řeknu z jiného úhlu. Vidíte to taky, tady toto, ten bordel. Ono to totiž vypadá podle všeho ten nosník, že on ho někdo opravoval. Protože to je fakt normálně na prase. Tady navíc mezi blatníkem a stěnou byla takhle vražená matka, aby to vlastně stáhlo tu stěnu k sobě, že? Ty světla tam byly nějakým způsobem dopasovaný, ale tady to pravděpodobně i podle tady tohohle, to vypadá, že ten nosník dostal v minulosti ránu. Tady tenhle. Tady ten vypadá, že je relativně v pohodě, že tady ten není takový zaprasený ničím. Možná tady trošičku ohnutý, ale není to nic extra. Ale tady tenhle 100% je opravovaný, jo. Tady toto je prostě, tady jde vidět, že to někdo dostal množství nehodů, tady udělal. A když se podíváte, jak je křivě, když možná čeho si, tady, no tady je relativně rovný. Tady je trošku zlomený, no. Tady je vidět, že v minulosti tohle auto dostalo nehodu, no. Jo. Takže toto je další zjištění. No já říkám, já to asi vidím tak, že budu muset asi vytáhnout na celý motor a navíc ono to asi vypadá, že by se to pak mohlo líp dělat. Ale já uvidím. Nechci slibovat, protože on je totiž jeden problém, že to řízení, co jsem se díval,
Tak je na nápravnici, kde jsou dva silem bloky. To znamená, že na té nápravnici je jeden a druhý silem blok plus je třetí tady. A to, když bych dělal řízení, já tu nápravnici chtěl sundat, tak mi ten motor bude držet jenom na tomhle. A já bych buď měl dvě varianty. Buď zehnat příčku na motor a musel bych to svěsit tady jakoby tady za jedno oko, teď nevím kde je. Jo, tady za tohle oko bych to musel pověsit, plus nějak pověsit převodovku, aby mi to drželo. Protože já tu nápravnici, abych musel shodit a ten motor by celý takhle zapadl dozadu. Takže tam to vypadá, že asi pravděpodobně ten motor vytáhnu celý ven. Ale ještě se zkusím poradit s jedným kamarádem, co by on doporučil, nebo jestli by měl on nějaké řešení. Nicméně já rozpěru na motor nemám, takže mě to nějakým způsobem teďka asi bude trošičku tížit a budu muset řešit, co s tím, no. Tady mimochodem, nevím, jestli se zmiňoval v minulém dílu nějakým. Tady je. Sakra. Tady je vlastně roztrhaný svazek, takže ten to musím zehnat. Potíže v tom, že tohle do ho má tady delší a u převodovky je kratší, takže ten nepasuje vůbec. Jako člověk si vždycky říká ASV, tak jako pohoda, že to bude stejný, ale není. Takže uvidíme, no. Je to takový, že zatím je to takový celý. Buď a nebo. Hele, nic, nebudu to kecávat, já zkusím ještě popřemýšlet a budeme pokračovat dál. Tak, nevím, kde jsem skončil minule, co jsem řešil, ale postavil jsem si seáta na kola. No a já vlastně teďka řeším, rozhodl jsem se, že ten motor budu vytahovat, takže tady je jeden silem blok, vlastně tady toto. A druhý je tamhle vzadu. Tam bohužel ještě furt nevím, jak se dostanu. Jsem zvědavý, jestli to vůbec půjde dolů. A když tady toto bude mít, tak ještě se povolí tady ten dole. A teoreticky ten motor by měl jít zvednout a vytáhnout ven. Jde o to, že já to udělám z jednoho prostého důvodu. Za prvé se podívám, jak vypadá ten nosník. Za druhý, bude se mi mnohem líp dělat to řízení. Takže bych rovněž sundal i nápravnici, řízení, komplet to udělal, vrazil to zpátky a v podstatě potom. No a pak bych ještě vyřešil, vlastně tady budu mít krásný přístup na podtlaky a takový, takže to bych vyměnil taky rovnou. Co dál? Samozřejmě, když budu dělat to turbo, jak říkám, tak tam budu mít lepší přístup a rovnou bych to udělal mimo auto. A nemusím řešit tady se poslepu vrtat. Další věc, co, tak když už to budu mít dole, tu nápravnici všecko, tak bych to rovnou aj dal do pořádku trošku jakoby tu motorovou část. A pak bych to samozřejmě vrátil zpátky a zkusil bych se start, no. Takže já se teď povolím polosí, ty musíme vytáhnout, teď akorát přemýšlím. Jo, takže to jsou na tisíci hrany, dobrý. Takže musíme povolit polosy, ty se vytáhnou. A v podstatě to nachystám na pověšení a vytáhnem to ven. Takže ještě budeme muset rozpojit tady nějaký svorkovnice, nějaký věci, nějakou elektriku vytahat. A mělo by to jít jednoduše. Tady odpojím vlastně dvě hadice, nebo tu nádobku rovnou hodím na to. To bude asi nejjednodušší. Tady je elektrika vlastně jenom pouze na altík. Tady vlastně ke startéru. Možná ještě tam vzadu nějaký čidla, ale teoreticky si myslím, že tady v podstatě tady by měly být konektory, jo? Takže tady jsou všude konektory udělaný. Takže ty bych jenom prospojoval a mělo by to jít ven. Ty elektriky tam moc není. No, pokračuju asi po 3 týdnech, protože jsem tahal elektriku a spravoval střechu, takže teď se k tomu vracím po 3 týdnech. A co mě vlastně dneska čeká? Já dneska ještě doodpojím ty věci, co byly potřeba, jako co tam prostě vyloženě zavazují,
Ale co už teda mám půjčenou žirafu, takže ten motor konečně vytáhnu ven. S tím, že jak ten motor vytáhnu, tak si zkontrolujeme komplet vnitřek, jak to vypadá. Hlavně mě zajímá tahle strana. A začneme řešit tu nápravnici, že ju postupně asi budeme zhazovat dolů. Uvidíme, jak to půjde, no. Takže já jdu teďka ještě zkontrolovat, co všechno je potřeba sundat a vytáhne motor. Tak, hoši, takže motor je venku. Je fakt, že jsem se s tím trošku dupal, protože mě tam dělali peklo tady ty dva zadní silom bloky. Ty dělali trošku bordel, že já jsem to musel jakoby víc podzvednout, ale když jsem to zvedal, tak ta převodovka se mi opírala tady o ABS, jo? Takže to zase dělalo bordel, takže jsem to musel jakoby vzít ze šikma, abych to tam prostě jakoby vytáhl z těch silom bloků a posunul dopředu. No a co vlastně bylo potřeba? V první řadě zavěsit ten motor na žirafu, tak pak jsem dal tady tuhle příčku, to je vlastně na čtyřech šroubech plus silem blok šroubu, plus šroub silem bloku, tak. To jsem vyhodil, pak jsem povolil ty dva vzadu a motor jsem pomaličku soukal ven. Takže motor mám vlastně tady. No a co mě vlastně čeká? Hele, já na tom motoru konkrétně extra asi nic zatím dělat nebudu, protože já teď potřebuji vyřešit to řízení. To bych asi řešil jako první, protože to bude rychlejší. Ale co se týče motoru, tak tady je potřeba udělat nové turbo, to jsem říkal o tom. A hlavně, co jsem se teďka díval, tak údajně tady tu hadicu, tady tu hledáme novou, protože tady je místě aj dodrbaná, nevím, jestli to mobil zaostří. Tady je trošku aj dotrhaná, takže tady tento řemen vyměníme. Dále co, tak tady potřebuji vyčistit tady ten poblitej altík. Jo, takže altík je poblitý, klima kompresor je poblitý od oleje. Způsobilo to vlastně tady tohle, to znamená, je tady prostě tahle hadice, nevím, co to je, prostě je to gumový, ale prostě je to asi hadice na vodu, nebo já nevím, no a prostě tady to prosakovalo a chceli to všecko tady potom. Pak ještě chci vyčistit toto, to je chladič oleje, takže ten potřebuji taky vyčistit. Jo, přetěsním tady vlastně toto chci přetěsnit. I když tam, no, uvidím, tady se ještě podívám, ale určitě tady toto, ježiš, teď jsem to zapomněl, termostat, tady ten termostat potřebuji přetěsnit, protože tady už to prosakuje, to dá i vidět, že to tady teklo, jo, tady vlastně je to všecko vlastně poblitý od vody, jo, tady jsou prostě takový kryštálky, takže toto určitě přetěsníme. Musím zehnat novou tady tuhle trubku, protože mně se zatím ještě nepovedlo ani jednou u turba povolit tady tu matku. Protože toto je vlastně přívod oleje do turba a tady je vlastně vratka, která jde do olejové vany. No, plus ještě bych vyčistil tady tu převodovku, tady to všecko. Zkusím to fakt vydrhnout a to je prostě co nejméně špinavý. A s tím, že to turbo by se asi dělalo až na autě. Protože já si myslím, že by to bylo trošičku jednodušší a měl bych už tak trošku, protože já jsem to vlastně uvažoval jakoby tady. Takhle a nahoru přesto, jo. Takže kdyby tady bylo turbo, tak by to zase zavazelo všecko a už by to tam bylo takový furt takový zkoušení, jestli to tam vůbec dostanu nebo ne. Takže na motoru tam mě čeká spíš jenom čištění. No a já vlastně teďka co potřebuju? Potřebuju tady tuhle tu příčku odvést na vyčištění. Dále co tak musíme shodit? Nápravnici, musíme shodit řízení. Musíme sundat tady ty trubky všecky, co se týče toho serva. Ještě chci odstrojit tady ten nanosník, abych viděl, jak to vypadá z tohohle. Protože tady jsem se díval, toto je prostě. Já nevím, co to je, to vypadá jak nějaký bahno, nebo já nevím, nevím, prostě nelíbí se mi to vůbec. Takže toto ještě zkusíme dát trošku dokupy. A
S tím, že sundáme tu nápravnici a sundám asi i zadní nápravu. A ten spodek udělám úplně celý. To znamená, a i výfuk zkontrolujeme, palivový a brzdový potrubí. Taky zkontrolujeme všechno, co bude prostě potřeba, tak se opraví. No, takže asi po půl hodině máme řízení teda důle. Takže tady byla strašně velká výhoda, že tady není ten motor. Protože v podstatě jsem měl krásný přístup na tohle. Mimochodem tam byl jeden šroub, ten tam jsem dal sem. Tam byl takhle prostě šroub vražený a to byl takový jak klínek, to slouží. No, takže tady byl prostě šroub a byl takhle vražený nebo jako našroubovaný do hřídele. A on je vlastně tady, jo. To je vlastně tady v tomhle. A ten šroub je vlastně vražený tady, jo. Takže v podstatě tady je ta tyčka řízení. A vlastně, nebo ta tyč, nebo hřídel volantu, já nevím, jak se to přesně jmenuje, tyč volantu. A v podstatě tady zaeditujete ten šroub. S tím, že to vlastně vysunete a sundáte řízení. Ono pochopitelně to není nutné z nápravnice vysundávat, ale já když říkám, když už to dělám komplet, tak to udělám pořádně a je to pěkně udělané. Navíc tady je to všude mastný, hnusný, takže to chci vyčistit. No, na předku teda sundám ještě tlumiče. Tady to udělám teda asi stejně, jak to bylo předtím, takže povolíme tlumiče, povolíme nápravnici. Já si myslím, že brzdový trubky asi nerozpojím, takže tady tu rovnou ustřihnu a nechám ho prostě tak. Uvidím, třeba se to povede rozpojit. Ale ty brzdový trubky stejně budu dávat nové, takže tady mi to asi jedno. No a lanovody musím rozpojit. Lanovody rozpojím a teoreticky náprava může jít dolů. No. No tak hoši, takže máme sundanou zadní nápravu, máme sundanou přední nápravu, máme vytažený motor a příčku. No jenomže hoši, já jsem tak říkal, jo, pohodička, mám to vytažený a jdu zhánět. Tady s tímhle je problém. Proč konkrétně problém? Jednoduše řečeno, tohleto řízení je docela průser zehnat, protože já když zadám do vyhledávání Bazoš kamkoliv servo Ibiza, tak mi to hledá ty modely až po tady tomhletom. To znamená už ten poslední model Cordoby v podstatě. Až ten druhý model Cordoby mi to hledá. A problém je v tom, že mi to hledá ještě modely Fabia, jednička a oktávka a takové. Já tady mám staré řízení Stoloda, to má úplně jinak řízení, uchycení všecko, a i včetně tady té hřídele, protože tady toto má v podstatě, tohle to má v podstatě nižší, tady tu hřídel, a v podstatě jinačí uchycení. No a pak jsem teda říkal, dobrý, tak budu hledat dál, no, tak jsem furt hledal, nějaká druhovýroba 6,5 tisíce, což nedám. Takže jsem říkal, dobrý, tak mi to furt nějak nedalo. A mě to pak po půl hodině docvaklo, že já jsem tehdy kdysi měnil nápravnici na Ventu. A já jsem mu měl právě z Cordoby, z roku 98. No a teď mi to tak nedalo, tak říkám, ty vole, však to je stejný, že? Úplně stejné. Uchycení 7 bloků, že? Toto. Já říkám, hej, tak je možný, že to řízení bude pasovat i z Golfa 3. Tak mi to nedalo, tak jsem začal hledat na internetu a říkám, tak z Golfa 3 to by byla jedna možnost. No ale furt si nejsem jistý. Jako, ono to vizuálně vypadá úplně stejně. Největší problém dělají
Největší problém dělají tady tyhle ty dvě trubky, protože jedna vede jakoby tady a druhá vede takhle navrch. A tady jsou vlastně dvě vzadu. Tak jsem se teda díval na toho Golfa a on by to měl mít údajně stejný. Ale to by se hodilo spíš, kdybyste mě napsali do komentů někdo, jestli jste třeba tohle zařízení už jednou neměnili a z jakého auta. Tady je blbý, že tady prostě žádný číslo, nic prostě není, jo, to je úplně zaliskaný. Já to pak ještě zkusím umejt, ale já si myslím, že tady nic nenajdu asi. Ale údajně to asi bude pasovat i z trojkovýho Golfa, no, tak uvidíme. Pak jsem ještě teda volal kamarádovi, tomu jsem řekl, že zháním tu a tu nápravu, to a to řízení. On říká, ty, hele, na Jetu jsem to zháněl a vypadá to, že to bude stejný. Říkal, že to má vlastně, že Jetta to má taky takhle, ty silem bloky, Vente to má úplně stejně a Golf 3 by to měl mít taky tak, takže přední příčka toto a vybavuji si, že dědův Seat to má stejný, úplně takhle, jak to je tady. Takže příčka, dva silem bloky vzadu. Budu muset sehnat servo z Golfa 3. Ale ještě by bylo ideální, kdybyste mi to napsali dolů do komentů vy. Já samozřejmě si teďka nějak pomaličku začínám sepisovat seznam, co budeme kupovat, co budeme zhánět. No a pak to přeskládám, nápravy umiju, vybrousím, nalakujem je. No, takže z tohohle videa je to teda vše. V dnešním díle šlo hlavně o to vyloženě odstrojit úplně všecko, nebo respektive vyházet to z toho auta úplně všechno, abych věděl, na čem jsem, co mě čeká. A v dalším videu si teda ukážem ten seznam, co tam budu kupovat, co nebudu. A už bychom to začali už pomaličku aj dávat dohromady, to nápravy. To znamená, že bychom je obrousili, barva, dali bychom tam už nové věci a uvidíme, jak to půjde dál. Já nevím, jak to přesně bude probíhat. Já mám teďka týden dovolené, takže se snažím udělat co nejvíc. Do toho ještě tady ten zmeteor za mnou stávkuje, protože to jsem měl do zatáčky, tam ustřelil držák stabilizátoru, takže ten jsem si taky opravit. No a takže to se vrhneme ještě na Šarana a ještě bych tam měl dělat možná micáka, uvidím ještě. Nicméně z tohohle videa je to teda vše. Já se s váma učím a u dalšího videa zase někdy. Takže zatím zdarec.